na nějaký díl, tak jsem mohl být tady. A zahraju vám přesně tak, jak jsem skládal písničku Voda z prázdny na zemi. Já jsem ji skládal v kuchyni a tam kapala voda, jo, kapala. A mně přišlo, že to kapání té vody je vlastně takhle, že to je podobné tomu kapání vody, jo. Teď už je to dobrý. Kap, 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 kap. A jsem seděl v té kuchyni sám. To vám bylo příjemné, měl jsem puštěný kazek a...